Tak dobrý večer, milé skautky a skauti. Ráda bych vám na začátek poděkovala, že tady vůbec můžu stát a že můžu být v úplně jiném prostředí, než normálně působím. A všechno nejlepší k dnešnímu svátku, nejenom Jirkům, ale i vám, skautům, což jsem netušila vůbec, že dneska svátek máte. Prezentace dneska bude o koučování, což je můj příběh osobní. O koučování, co koučování znamená, jak ho můžete využít vy pro svoji práci, jak vedoucích, tak lidí, kteří organizují spoustu akcí. Můj příběh je takový, že jsem začala takhle, stejně jako každý z nás, a přišla jsem na svět se vším, co jsem k životu potřebovala. Spoustu v nás je ovlivněno geny a máme nějakou genetickou výbavu. A takhle vypadáme. A minimálně první rok z hlediska učení se nepotřebujeme vůbec nic jiného, než to, aby jsme se vnímali, aby jsme se sledovali a aby jsme dělali chyby a učili se. Nikdo nám do toho moc nic nepovídá. A pak přijde další rok, dva, tři, vypadá to o trošku jinak. A na té cestě už nás začínají provázet různé zkušenosti, ale pořád, když se učíme, tak z toho mají lidi kolem nás radost, přijde jim to vtipné, že děláme chyby, je to naprosto běžné, normální, nemáme žádný strach, nemáme žádný stres. Pak se vydáme ale na cestu, už nejenom s výbavou, kterou jsme dostali do vínku, ale už s tou zkušeností nějakou, kterou každý z nás má jinou, ať už je to vliv prostředí, ať už je to vliv výchovy, nebo právě ty zmíněné geny. A začneme si stanovovat nějaké cesty a nějaké cíle, a každý z nás úplně jiné. A ještě navíc s tím životem, jak procházíme a učíme se, tak těch cest začíná být strašná spousta. Ten život je tak strašně pestrý, že každého z nás zavede prostě někdy na slepou uličku, někdy na cestu, která nás posune dál. A ty cesty se začínají takhle klikatit a začínají být prostě různorodé a my se musíme rozhodnout, co v tom životě chceme, co nás bude naplňovat a kam tu energii budeme dávat. A já jsem se před 10 lety rozhodla, že ji budu dávat do koučování, protože jsem se do tohohle z toho přístupu zamilovala a vytvořila jsem si tým a ten tým mě dneska provází a stejně jako vy máte kroje, tak já jsem si dneska vzala dres, teda náš, a taky patřím do nějaké skupiny. Ta skupina byla založena v roce 2005 a je velmi bohatá a pestrá a je vám velmi, velmi blízká a podobná, protože děláme nejenom s dospělými, ale děláme i s dětmi, děláme se sportovci a založili jsme neziskovku, která se snaží propojit ten koučovací přístup do výchovy a vzdělávání dětí na základních školách. Koučování vzešlo ze sportu, vzešlo z tenisu jako nový přístup k učení se, kdy instrukce přestávají pomáhat a trenér najednou zjistil, Timothy Galway má to na fotce, že když začíná podávat instrukce, tak ten člověk, ten trénovaný, se přestává učit, ty instrukce už mu nepomáhají. Tak hledal způsob, jak to dělat jinak. Vy jste taky v nějaké skupině, ta skupina má velmi pestrou historii, máte nebo měli jste 100 let historie, to je obrovská cesta a 500 000 lidí s Junákem přišlo za tu historii do cesty. A jste po celé republice, jak jsem se dozvěděla, je vás 50 tisíc, z toho 15 tisíc dospělých, což je obrovská skupina lidí, která má jednotnou vizi, kterou jste si nastavili a ta vize je nastavená až do roku 2022. A k té vizi vy nějakým způsobem směřujete a pomáháte si. Koučování je jiný odlišný způsob učení se a je v tom, že pokud podáváme nějaký výkon, tak ten je složený z potenciálu a z něčeho, co nám brání v tom, aby jsme ty věci dělali tak nejlíp, jak je dělat chceme, protože máme buď to nějakou zkušenost minulou, která je špatná a ta nás brzdí, a nebo jsou to limity prostředí nebo čehokoliv jiného, co do toho zasahuje. Abyste k té vizi mohli dojít jako Junák, tak by vás ta práce primárně měla bavit, což je tady cítit dneska, a měli byste se z ní každý den něco učit, což je taky vidět, že vy děláte. Proto můžete podávat velmi dobrý a dlouhodobě kvalitní výkon. Tyhle ty tři složky jsou tam strašně důležité. A
Pro dosažení cíle je důležité ten cíl mít naprosto jasný. A často se nám stane, že se dostaneme do situace, kdy prostě najednou víme, že potřebujeme změnu, ale nevíme, jak se k té změně úplně dostat. Ten cíl není úplně tak jako čistý. A první věc, kterou kouč s vámi dělá, je, že s vámi definuje naprosto jasně ten cíl, ke kterému směřujete. Další věc je, že k dosažení cíle musíte překonávat určité překážky, musíte pracovat s nějakou realitou, kterou máte k dispozici, s nějakou zkušeností, kterou jste prošli. A to je druhá fáze, která se v koučování vyskytuje. Když máte jasně daný cíl a máte zmapovanou realitu, tak se vám generují možnosti, jak toho cíle dosáhnout. A těch možností je člověk schopen vygenerovat strašnou spoustu. Takže je zase dobré si vytýčit z těch různých cest tu jednu, která vás k tomu cíli dovede nejrychleji, nejbezpečněji, abyste u toho měli dobrý pocit a učili jste se a měli jste radost. Čímž pádem si vyberete jednu z nich a jdete si za ní. A na té cestě můžete jít sami, to znamená, je to něco, co se dotýká jenom vás, jsou to vaše nějaké projektové cíle, které máte na starosti, nebo je to řešení konfliktů, nebo je to komunikace, nebo je to plánování různých aktivit jiných, nebo je to skloubení třeba vaší práce v Junáku a práce na vysoké škole, kterou případně studujete, a nebo můžete ty cíle plnit s vašimi kolegy, s vaším týmem, který vy máte obrovsky pestrý a bohatý, máte od maličkých dětiček až tady po zkušené pány, kteří mají spoustu znalostí a zkušeností za sebou. Tady jsem asi našla, o čem vlastně je vaše práce vedoucích v Junáku, a je tam zmíněno, že je to vychovávat mladé k zodpovědnosti za sebe i celou společnost. A tuhle větu vytvořil pan starosta Junáka Josef Výprchtický, máte ji na webu. A kdy vám coaching může být užitečný jako jedna z možností, jak se posunout dál? Je to, když se nemůžete rozhodnout, nebo když sestavujete vysoce výkonné týmy, nebo potřebujete lépe spolupracovat, a nebo když potřebujete rozvinout jakoukoliv dovednost a naučit se pracovat lépe. Jaké cesty k tomu vedou? Můžete si najít knížky, přečíst si je, těch je na trhu dneska už strašná spousta. Můžete si vyzkoušet individuální coaching nebo týmový s koučem, a nebo můžete koučování začít studovat, projít si programem a nabít tu baterii znalostí, abyste se mohli sebe koučovat. Co vám to přinese? Přinese vám to, že s radostí, nadšením a jednoduchostí se budete koukat na věci z úplně jiného úhlu pohledu tak, abyste mohli tu vaší práci vykonávat lépe a rychleji. A já vám přeju opravdu úžasnou cestu, tu, kterou jste začali kdysi dávno a máte ji ještě před sebou minimálně do roku 2022, aby se z vás staly ty nejlepší vedoucí, který v Junáku jsou. Děkuji vám moc krát za pozornost.